válka v Indočíně byla válka dobrovolníků. Osudy německých válečných zajatců, kteří vstoupili do cizinecké legie? Francouzská armáda potřebovala bojovníky. V zajateckých táborech probíhaly obrovské nápory. A po boku Francouzů pak bojovali v indočínské válce. Spousta mladých Němců dala přednost legii před smrtí hladem v zajateckém táboře. Ode dne D pod Dien Bien Phu. V pondělí ve 20 hodin na CS History.